Ahoj, já vás vítám u dalšího dílu Taktikulny. Dneska mám takovej vejšlap po Krkonoších, vidíte to. Jsem uprostřed cesty česko-polského přátelství. Přespávám dneska s klukem, svým pětiletým na Petrovkách. Jdeme v horních Mísečech, takže něco úplně jako hroznýho. Ale je to takový příjemná procházka. Poslední hezký prázdninový den a opravdu to česko-polské přátelství. Vy uvidíte za mnou, že tady toho přátelství je fakt hodně. A u pramene Labe to bylo opravdu jako na Václaváku. Až mi to nebylo příjemný, ale my tenhle ten výlet máme vyplánovaný hodně dlouho, protože já jsem teďka v říjnu měl nějakých 19 výcvikových dní s aktivníma zálohama, takže jsme na tenhle víkend s klukem měli prostě vyplánováno, že půjdeme do Krkonoš. Těšil jsem se, že bude trošku horší počasí, že tady moc lidí nebude. Na druhou stranu je tady krásně, jsou tady super výhledy. Ani moc nefouká, takže je to takový příjemný. A já jsem tady přesně na tomhletom místě, tadyhle v té boudičce před dvouma rokama natáčel recenzi polského výrobce Arpol, konkrétně hrachový polívky, dávám video nahoru, která nás tenkrát s kolegou docela překvapila, opravdu zahřála, to jsme chrápali hnedka vedle špindlu pod čirákem, toto bylo takový veselější, ale hlavně už byl listopad a trošku tady byl všude sníh, takže to bylo malinko jiný počasí. Nicméně dneska jsem se rozhodl, že natočím tadyhle ten Arpol pytel, který jsem dostal od Armedu v době, kdy jsem dostal na testování ty konzervy. A jak jsem na to tak koukal, tak minimální trvanlivost 30.7.2020. Já jsem měl nějaký ty problémy, neměl jsem čas, takže jsem sebou tyhle věci netahal a hlavně já většinou, když chodím jako na kratší úseky, tak si sebou tahám, co mám zbytky z VDPček a nějaký konzervy, co mám doma prostě hromadou, plus já hodně jedu na vlučkových kaších, to je takový můj oblíbený, trocha vody, instantní vločková kaše, 10 příchutí, pár dní na tom prostě jako přetrpím, jako v pohodě přežiju a mám to rád, je to prostě sladký, člověk má pocit z toho cukřičku dobrý, zapijím to kafičkem, který se vařím prostě presíčkem, jo, takže jsem takový spohodlněnej, nicméně teďka tadyhle ten pytel, oproti tomu českému klasickému BDPčku je neskutečně jako nacpaný, protože tam jsou tři plnohodnotné jídla, tady píšou vepřová plec s rýží zeleninou, bograč, to je polská specialita, a masová konzerva plus spousta různých suchorů a tak, jo. Nicméně ty jídla jsou tady 400 gramový a dohromady ten pytel má 2,1 kilo, jo, to je opravdu jako veliký. Já vám teďka neřeknu cenu, nicméně tyhle ty prostě pytlíky většinou jsou dražší, než když si půjdete koupit něco specificky prostě po konzervách do krámu, ale proto tady nejsme. Já v každém případě už nechci tyhle ty věci testovat doma jako na zahradě, abych šel a tam jsem odevíral BDPčka a tak, protože mě to nebaví, já si chci dát dobrý jídlo doma a takhle prostě, když vyjedu ven, tak si chci dát samozřejmě taky dobrý jídlo, ale já jsem prostě léta dělal kuchaře a myslím si, že mám jako vodědý nosví, je to na mě vidět, takže v každém případě já osobně, když jsem doma, tak si prostě uvařím dobrý teplý jídlo a nevím, proč bych měl jíst konzervu. Já prostě ve svý podstatě u nás se jedí dvě teplý jídla denně a já se těm konzervám vyhybám. Takže prostě teď je ideální čas s nějakým skluzem aspoň to otevřít, podívat se do toho. Takže já jsem to tady rozbalil, klasika, začnu tím, že tam je prostě pytlík, kde jsou bonbony, žvejkačky, sirky, čaj, kafe, vlhčený ubrousky, cukr, sůl a hygienický ubrousek. Plus jsou tady tři zubní kartáčky, tohle to já vnímám hlavně proto, protože tyhle ty dávky se dají použít třeba v případě nějakých živelných katastrof jako pro rozdávání civilní obranou, takže tyhle ty věci se hodí, jinak si myslím, že by to bylo plejtvání jako plastama. Hlavně člověk, když jako to chce vzít sebou ven, tak je dobrý to, ne jako já teďka na recenzi, rozbalit, vysypat to bordel přebytečnej a vzít si jenom ty věci, co potřebujete. Nicméně zpátky k tomu obsahu. Nějaký chlebíček vysušený, suchárky, ty já mám moc rád. V suchárku tady je marmeládička a ještě tady teďka někde mám medíček, jo, takže máte medíček a marmeládičku. To si myslím, že je super. Plus jsou tady dvě paštičky, respektive masová konzerva a nějaká paštička. Tři pytlíky
sladkého nápoje do vody, já to moc nemám rád, ale tak když máte chuť na cukr, tak se to určitě hodí, plus je tady nějaký kakajíčko se sušeným mlíkem, fakt je tam sušený mlíko, což já docela dobře kvitu, ono to taky není špatný. Pak tady máte tohleto, to je Pikao, chápete to, že já tady po krkonoších tam Pikao, ale já si myslím, že ho zítra s klukem rádi vytucáme, protože zítra to máme ještě před Labskou zpátky. Dvě nějaké mysli tyčinky, které jsou zase docela jako zmačkaný, uvidíme, jaký budou. Čokoláda, tu já už jsem jednou měl, to je docela dobrá, tato hořká, a je tam fakt celá. Plus oříšky v cukru, ty budou úplně prostě fantastický. A pak jsou tady dvě ty hlavní jídla, jedno je ten bográč a jedno je ta plec. Dva vařiče, příbor. Jsou tady ty chemické ohřivátka, já dneska nebudu ohřívat, dneska budu vařit, ohřívat budu až zítřejší oběd, tak buď vám k tomu tam hodím nějakou informaci, jak jsem to ohřál, anebo vám ji tam nehodím, ale já bych tomu věřil, oni docela fungují. Tak už to hřeju na ohni. Je to lepší to hřát ve vodě, nebo to hřát těma... Tak už to hřeju na ohni, je lepší to určitě hřát buď ve vodě, v ešusu, nebo těma chemickými ohříváčkama, ale na tom ohni se to prohřeje nejvíc a já mám dneska málo vody. Pozor na to, protože když to začnete přepalovat, opravdu radši pomalý plamen, protože jak to začnete přepalovat, začne se vám pouštět ten bordel z té vaničky. Tady nevím, jaká je, tady vypadá, že je hliníková, ale v těch českých BDPčkách jsou povlakovaný plastem a to fakt nechcete jíst, jo. Nicméně konzervička vypadá dobře, bograč, tam nějaká zeleninka na plátečky, jo. Důležité je si říct, že je to rok prošlý, ale já jsem to ochutnal, něco tomu není, tak snad budeme v pohodě. Hele, tak bograč je sjedenej, jak říká kluk, chutná mi tady víc jak v Česku, bylo to dobrý, jako hele, je to prostě BDPčko, ale jako konzerva to je dobrý a ty věci, co tam jsou, tak si myslím, že se dají úplně v pohodě snít, že to je úplně jako dobrý jídlo, jo? Alkron to není, ale dá se na tom asi žít. Tak hele, ahoj, další taktiku.